Ahoj, tak všichni online? Já jo. Taky. A ty babi? Babi? Babi, musíš tam na to kliknout. Ne, na to babi, druhý. Babi, musíš tam na to ikonku. Sluchátko, babi. Jeden svět. Festival dokumentárních filmů o lidských právech. 10. května až 6. června jedensvět.cz. Pořádá Člověk v tísni. Dobrý večer, ještě jednou vás moc vítám u 23. ročníku festivalu Jeden svět, který jsme právě dneškem zahájili. Viděli jste film Kuráž, který ukazuje herce Běloruského svobodného divadla, kteří se už roky pokouší prorazit tu stěnu autoritářského režimu prezidenta Alexandra Lukašenka. Připomínám, že právě běloruští disidenti, konkrétně čtyři aktivisté, čtyři disidenti, které běloruský režim zadržuje, získali letošní lidskoprávní cenu Homo Hominy. A v následující hodině budeme právě o filmu i o tom tématu samotném debatovat se čtyřmi hosty. Je tu se mnou fyzicky v budově Člověka v tísni Natalia Sacunkevič, běloruská aktivistka rovněž, která převzala za své zadržované kolegy cenu Homo Hominy. Dobrý večer přeju. Good evening. A ve studiu dobrý večer. Je také bývalý ministr zahraničí Tomáš Petříček. Dobrý večer. Dobrý večer. Online se k nám připojil režisér filmu Alexej Palujan. Dobrý večer i vám přeju. A bývalý herec Běloruského svobodného divadla a aktivista a rezident Kiril Mašeka. Vítejte, moc vás zdravíme. Hello. Ještě praktická informace, dotazy do debaty na kohokoliv ze zúčastněných můžete pokládat po celou dobu debaty. My je budeme zařazovat, a to skrz platformy Facebook, YouTube anebo aplikaci Slido. Počas debaty se vám bude ukazovat takový QR kód, na který, když namíříte mobilní telefon, tak se vám otevře ta možnost pokládat dotazy právě do aplikace Slido. Natalio, začneme u vás. Zkuste nám prosím přiblížit osudy těch vašich čtyřech zadržených a teď oceněných kolegů. Jaká byla ta cesta k tomu, než se dostali za mříže, a jaká je šance, že se z nich dostanou zase ven? Jistě. Já jsem velice vděčná za toto ocenění a také za váš zájem a solidaritu s kolegy. Všichni jsou teď ve vězení. Marfa je v prisonu od september. Marfa je od září ve vězení, Andrej od října a ti ostatní dva od ledna. Čekáme na soud, nevíme, kdy to bude a jaké bude rozhodnutí soudu, takže čekáme. Ale vyhlídky v Bělorusku teď nejsou moc dobré a čekáme, že všichni budou odsouzeni k trestu odnětí svobody. Kdo ví? Obecně se dá říct, že všichni čtyři kolegové se věnovali otázkám lidských práv. Marfa je koordinátorka dobrovolníků. Máme takové velké oddělení pro dobrovolníky a ona řídí aktivity v této oblasti pro Věsnu. A v minulosti se Marfa věnovala všem těmto lidem, lidem, kteří pomáhali politickým vězňům a jejich rodinám. Začala se také věnovat kampani před volbami v Bělorusku. A naši dobrovolníci hodně pomáhali, spolupracovali vesměs v Minsku. A Tatiana a Leonid pracovali v jiném regionu. Leonid je skvělý právník. Zpracoval spoustu jednotlivých stížností na výbor pro lidská práva a Tatiana mu pomáhala a opravdu odvedli velký kus práce. A my teď cítíme, že nám chybí, jaké je to bez nich. Pane Palujane, film často sleduje demonstranty velmi zblízka, až zkrátka z úplně absolutní blízkosti. Jak moc je pro vás osobně to téma osobní, jak moc jste cítil, že to je něco, co se děje, co prostě musíte zaznamenat? Thank you for your question. I think děkuji za tu otázku. This film is very personal for. Já myslím, že ten film je velice osobní pro celé Bělorusko. Já myslím, že v Bělorusku by se nenašel jediný člověk na obou stranách naší společnosti,
not connect with this topic and který by na toto téma neměl nějakou osobní vazbu. It was and it will be personal for me. A bylo to a je to a bude to osobní i pro mě. How close I was it. Ptáte se, jak blízko jsem k tomu byl. I asked myself at the beginning of shooting of this film. Když jsme začínali natáčet, tak jsem se ptal sám sebe, jsi aktivista anebo filmař? A pochopil jsem, že jsem filmař. Should take the whole responsibility. A že bych měl převzít odpovědnost. To keep my quietness. Za to, že se budu držet stranou. Of my film with camera and že budu stát za kamerou a budu pozorovat. Situation was budu pozorovat celou tu situaci a to, co se odehrává. Only this possibility že to je jediná možnost. Nebylo samozřejmě možné být úplně stranou v takové situaci, ale tato možnost nebo tento způsob mi dal příležitost přiblížit se tomu opravdu hodně. To do a fixation of this reality and zafixovat tu realitu a ukázat pravdu ve filmu. And you know, I think a víte, já myslím, že teprve teď začínáme přemýšlet o tom, co se vlastně stalo. Začínáme to chápat. Ty srpnové události a tak dále. Bylo velice romantické a naivní. Pokoušet se na začátku najít nějaké odpovědi na otázky lidí v Bělorusku, protože odpovědi žádné nejsou. I think we should start to. Já myslím. Maybe to ask yourself what. Že bychom se možná měli začít znovu ptát sami sebe, co se vlastně stalo, co se to s námi stalo. Why all Belarusian allows to live with this liberal vitrina, with this liberal. Proč Belarusové připustí, že žijeme s takovou liberální vitrínou, protože je pravda, že zavíráme oči. Jak to říkal Denis ve filmu, nic se nezměnilo. Po 26 letech se nic nezměnilo. To, co se stalo v srpnu, nebylo nic nového. Jak vidíte, já jsem zašel trošku do větší hloubky při odpovědi na vaši otázku. Já bych byl nerad, kdyby to vyznělo jenom tak obecně. Ne, určitě do té hloubky ještě půjdeme, dostaneme se tam. Pane Mašeko, vy jste dlouho hrál v běloruském svobodném divadle, jste taky běloruský aktivista, dlouho zažíváte zkrátka tu opresi toho režimu, že nemůžete dělat to, co si přejete. Co si myslíte, že vzejde z tohoto romantického hnutí, jak to popsal kolega režisér? Co konkrétně by se mělo změnit, aby to byla ta hmatatelná změna po tolika letech? Thank you for question. Děkuji vám za tu otázku. Myslím, že podle mého názoru všechno se vlastně už nám odehrálo v myslích i v našich životech, v našich duších i v našich srdcích. Protože mám pocit, že teď v Bělorusku je ve vzduchu cítit svoboda, i když někteří z nás Bělorusů si připadají znásilnění. Me especially. A hlavně já. I think everything already happened. Myslím, že všechno už se stalo. I see vidím freedom svobodu. I can smell it. Ve tvářích lidí cítím ji. I know everything will be a vím, že všechno bude brzy jinak. A we have no nemáme žádný former president already. It's just žádného formálního prezidenta. Some crazy person. Máme jenom jednoho blázna.
crazy mind. Který máš mozek šílence, aspoň tak to vidím. We are already. Už jsme svobodní. Yes, we paid. Ano, zaplatili jsme. Big things. Velkou cenu. Lives of. Hlavně co se týče našich životů, životů našich přátel, našich příbuzných. Promiňte, pro mě je to někdy těžké to vyjádřit, vysvětlit, ale myslím, že všechno už se vlastně stalo. A každý den doufám a jsem si jistý, že zítra se probudím ve svobodné zemi. Ale každý den chápu, že už v té svobodné zemi jsem. Ano, máme spoustu špatných věcí ohledně vlády, policie, chování policistů, bachařů ve vězeních ohledně lidských práv, ale každý den a každý člověk jsem si jistý, že v naší zemi na tom pracuje na naší budoucnosti. Moc děkuju za tuhle odpověď. Pane bývalý ministře zahraničí Petříčku, vy jste šéfoval diplomaci v době těch největších protestů běloruských v létě 2020. Jak moc to pro vás bylo téma, jak moc vám záleželo na tom, na formulaci té české odpovědi a jak se vlastně formovala ta česká odpověď na ty protesty? Osobně mi na tom velmi záleželo, protože to, co jsme viděli od srpna v Bělorusku, tak dávalo naději, že vlastně jedna z posledních diktatur v Evropě může skončit, že lidé, kteří po letech projevili obrovský entuziasmus a obrovskou naději, že ta jejich naděje se může naplnit. To, co dnes sledujeme, vlastně je trochu možná jakoby zklamání té naděje, ale já bych tady hlavně upozornil, že ta změna nepřichází v řádu týdnů, měsíců, ale to, co jsme od srpna viděli v Bělorusku, je, že běloruská veřejnost už si nenechá všechno líbit, že už chce přece jenom žít jinak. A jak tady bylo řečeno, že Bělorusové se cítí svobodně, tak to není prázdná fráze. Myslím, že to i třeba z pohledu jako států, který si prošli velmi podobnou historií před 30 lety, velmi intenzivně vnímali, že vlastně to, co vidíme v Bělorusku, hodně připomíná tu situaci třeba v tehdejším Československu, v Polsku, v jiných částech vlastně rozpadajícího sovětského světa. Tam to možná bude trvat ještě nějakou dobu, ale já bych opravdu řekl, že i u nás to mě předcházely nějaké události, Charta 77, vlastně i pražské jaro, jako bylo vlastně předzvěstí nějakého vlastně náznaku, že lidé už nechtějí žít v režimu, který je utlačuje. A taky to pak trvalo dlouho. Trvalo to nějakou dobu, ale teď vlastně záleží na tom, jak dalece my jako svobodná Evropa budeme podporovat běloruskou veřejnost, která už skutečně nechce žít v režimu, který jim nedovoluje vlastně říct si, co si myslí za projevení svobodného názoru, tak lidé chodí do vězení, tam je s nimi zacházeno způsobem, který dnes v Evropě 21. století bychom skutečně nečekali. Takže já si myslím, že to, jak jsme to prožívali my v Československu, bylo dáno naší historickou zkušeností, velkou nadějí, že v Bělorusku ta změna může přijít a to, že se to ještě nestalo, tak já bych jenom chtěl jako vyzvat všechny, nestrácíme víru, jak my, tak především běloruská veřejnost, protože ta změna určitě přijde. Ten režim nemá legitimitu a nemůže vydržet dlouho. Pro ty konkrétní změny, ale jsou potřeba nějaké konkrétní kroky. Vy jste to i zmínil. Je potřeba, aby Evropa na to nějak odpověděla. Tak mě zajímá z pozice bývalého ministra zahraničí, jak by to mělo vypadat. Co by měla dělat? Já bych především chtěl zdůraznit, že ta změna musí přijít zevnitř. A to se děje. To je to, co jsme my zažívali i v Československu před rokem 89, kdy lidé už se přestali bát, byli ochotní už v roce
88, začali protestovat, jít do ulice. Viděli, že ten režim vlastně už nemá žádnou legitimitu, nemá vlastně ani tu sílu. A já myslím, že to vlastně dnes vidí i Bělorusové. Lidi v Bělorusku dneska vidí, že Lukašenko už tu sílu nemá, že už vlastně nemá žádnou legitimitu, že vlastně jediné, co ho drží u moci, je čistá síla, ale na tom jako nemůže dlouhodobě stát žádný stát. Potlačováním jednotlivců lidí si možná vydobijete prostor na týdny, měsíce, ale ne na věky. Natalio, jak vám se zevnitř té země a té situace zdála ta evropská reakce? Čekali jste možná o něco víc, že se za vás třeba Evropská unie postaví víc, anebo jste vlastně cítili solidaritu v zádech? Už od prvních dnů a vlastně už před těmi prvními jsme cítili podporu a solidaritu mezinárodní komunity. Byli jsme osloveni různými ambasádami v Bělorusku a hodně nám pomáhali. A samozřejmě my jako ochránci lidských práv pracujeme. Ale taková podpora například pro lidi z Brestu, kterou jsme viděli, a tlak, který se hrnul ze zahraničí na Lukašenka, to nám velice pomohlo a také to ukazuje, nám to ukázalo, že to děláme správně, že děláme dobrou věc a byli jsme za to velice vděční. Samozřejmě to je pro nás velmi důležité a hodně lidí říkají, že bez takové solidarity by nemohli vůbec ani organizovat takové protesty. Jak zmiňoval kolega Kiril Mašeka, cítíte se vy osobně taky svobodná po tom, co se vzedmulo to hnutí v Bělorusku, anebo byste k tomu ještě potřebovala něco víc? Víte, dnes nemůžete v Bělorusku používat svoje práva lidská, okamžitě se setkáte s represí, nemůžete si ani obléct červenou a bílou na oblečení, nemůžete vyjádřit své názory. Takže formálně lidé v Bělorusku nejsou svobodní, ale už se tam odehrála změna v myslí lidí a v tom, jak se bíjí za svoje práva. Například dříve 25 let jsme neměli žádné masové protesty a teď najednou vidíme stovky tisíc lidí v ulicích běloruských měst, dokonce i v malých vesnicích, v malých městech a stejně jako v hlavním městě lidé jdou do ulic a chtějí poznat, jaké to je v praxi používat svá lidská práva. Mohu souhlasit s tím, že uvnitř sebe jsou teď lidi svobodnější, ale jinak vnějšku ta represe pokračuje absolutně. Potřebujeme pomoc. Lidé potřebují pomoc a cítí to každý den. Pane Palujane, jak tvrdých zásahů jste byl během toho natáčení svědkem? Co jste viděl? Co byl třeba nejtěžší moment pro vás osobně? Já myslím, že nejobtížnější okamžik nastal, když se střílelo u věznice, bylo to v noci, bylo to uprostřed noci. Myslím, že to bylo 12. srpna. Can you imagine you are staying? Zkuste si to představit. In capital of countries that are. Jste v hlavním městě nějaké země v Evropě. Maybe two o'clock at night and you jsou zhruba 2 hodiny ráno. Between 500 or 600 people and you have absolutely quiet. Je tam 500 nebo 600 lidí a je tam naprosté ticho. Nikdo nemluví. And you're staying for hours in this situation, you know. A taková situace přetrvává několik hodin. A já nikdy nezapomenu na ten tlak. And this moment and I forgot who. A v tu chvíli zapomněl jsem, kdo to byl. Někdo něco řekl. A slyšeli jsme, jak se otevírají těžká kovová vrata a
mladá žena, dívka, které bylo nějakých 18-19 let, vyšla z věznice a lidé začali tleskat. A ten okamžik byl nesmírně emocionální. A současně někdo říkal, prosím vás, netleskejte. You understand what the what catastrophic feeling you have, yeah? You are a bylo to takový pocit katastrofy. Bylo to srozumitelné. Na jedné straně jste opravdu šťastní, že je propustili, ale na druhé straně nejde tleskat. A na to nikdy nezapomenu. Remember this scene long time. Tu scénu si budu ještě hodně dlouho pamatovat, protože byla nesmírně emocionální a opravdu špatně se natáčela. Já myslím, že to byl ten nejobtížnější emocionální okamžik při natáčení z celého filmu. Možná, že to bylo ještě obtížnější než ty protesty ten první večer u obelisku anebo na Puškinském náměstí, u nádraží ten další den. Tohle bylo asi ještě obtížnější. Jak se pořádkové síly vůči demonstrantům chovaly? Byla to pouze brutalita, anebo i tam probleskovala lidskost v tom smyslu, že to byli sami často lidé, kteří byli oběti nějakého zkrátka autoritářského chování, oběti toho režimu? I don't really understand the question. Já jsem úplně nepochopil otázku. Jestli vždy, když jste byl svědkem nějakého zásahu ze strany policejních sil nebo pořádkových sil, jestli to bylo vždy jenom brutální, anebo jestli tam byly třeba i momenty nějaké lidskosti, něčeho prostě nějakého světla, protože i to se objevuje v některých zemích, zkrátka proto, že ti sami lidé dělají něco, co si třeba úplně nepřejí. Já myslím, že to je velice důležitá otázka pro celé Bělorusko. Kdyby se tohle podařilo pochopit, tak by se situace v Bělorusku mohla změnit. To je ta nejdůležitější otázka. Nikdo to nechápe. Ale jak jste viděli ve filmu, viděli jste oči těch mladých policistů a vojáků a to bylo jedním z mých hlavních cílů jako filmaře, jako umělce. Pokusit se jim hluboce zadívat do těch očí a najít odpověď na tu otázku. Jak je možné udělat lidem ze života peklo? A bylo zřejmé, že spousta těch mladých chlapců z toho nebyla šťastná, že musí stát v řadách těch vojáků, že chtěli přijít na druhou stranu. A zvlášť u parlamentu. Bylo jasně vidět. Že ti tři nebo čtyři mladí vojáci byli opravdu upřímní v té chvíli, když si vzali od těch žen květiny. Mě to taky hodně překvapilo. A možná, že jsem na chviličku zadoufal, že opravdu zvítězíme. Ale chvíli na to jsem viděl, že celá budova parlamentu je úplně prázdná a venku je plno vojáků a policistů. A že to možná bylo všechno takové nacvičené. Pane Mašeko, vy jste byl uprostřed těch protestů, účastníte se odbojové činnosti velmi dlouho. Po vašem začení v srpnu vás podpořili i členky ruské protestní odbojové skupiny Pussy Riot. Pomáhají si nejrůznější disidentské organizace napříč zeměmi? Je to z vaší strany dost, jak si pomáhají? Myslíte, jestli ruská strana pomáhá běloruské straně? Ne, nemyslím nutně ze strany Ruska, ale obecně. Jestli si odbojové strany třeba i napříč, nebo skupiny i napříč Evropou pomáhají dost, jestli by si třeba neměli pomáhat i kolikrát víc, jestli to, že vás podpořili Pussy Riot, nebylo vlastně v něčem ojedinělé. Oh,
quite a difficult question because. To je těžká otázka, protože. Yes, so of course. Ano, samozřejmě. We help each other. Pomáháme si navzájem. A nemám pocit. It's not enough. Že by to nebylo dost. I try to be friends. Snažím se přátelit se. Human rights organizations. S lidskoprávními organizacemi. Yes, we help each other. Ano, pomáháme si. How we can. Jak můžeme. Interesting thing that now. Zajímavé je, že teď Rusko a Bělorusko mají teď docela podobnou politickou situaci. Je to zvláštní, zajímavé a hrozné, že dva prezidenti, Putin a Lukašenko, jsou jako dva podivíni, kteří nechtějí se bavit se zbytkem světa. Mám pocit, jakoby se schovávali v jejich vlastní politickém systému. Jako slepí nebo jako děti nechtějí ani slyšet. Ani nechtějí mluvit. Nechtějí ani přemýšlet o tom, co udělali s lidskými právy, s životy lidí, s rodinami, s jejich vlastními zeměmi. A za odpověď, jestli to je vše. Děkuju. S tím vlastně souvisí částečně i otázka, kterou využiju od diváků. Může mít v budoucnu Rusko vliv na Bělorusko tak, jak v případě Ukrajiny? Mířím na vás, pane Petříčku. Já se bojím, že Rusko má na Bělorusko větší vliv než na dění na Ukrajině. A právě jeden z těch problémů vlastně dnešního Běloruska je i třeba ta unie bělorusko-ruská, která do značné míry vlastně už jako narušila suverenitu Běloruska jako samostatného státu. A včetně toho, že na Bělorusku jsou ruští vojáci, že prezident Lukašenko dneska nemá moc jinde oporu než v Kremlu. A já, jako když to obrátím, tak vlastně jako to, co vlastně i běloruští občané dneska volají potom, je, že chtějí žít normální život, stejně jako žijí jejich sousedé v Litvě, v Polsku, v jiných částech vlastně Evropy, i třeba ty postsovětské Evropy, jako jsme my, protože tam se tím lidem daří lépe. Oni chtějí mít jenom normální, lepší život a chtějí možnost si o tom jako svém životu rozhodovat, což nakonec vyplývá z celé řady mezinárodních úmluv, kterých je Bělorusko stranou, kterých je Bělorusko jakoby vázáno, je naplňovat. Takže z mého hlediska jakoby vliv Ruska na Bělorusko je zásadní, je to geopolitická záležitost. Na druhou stranu je potom třeba se podívat na to, vlastně, co je to volání běloruské veřejnosti. Je to prostě volání po normálním, slušném, důstojném životu, kde váš hlas něco znamená a kde si můžete o svém životě rozhodovat. Ne, že vám ho někdo bude diktovat, jak tomu bylo třeba u nás před rokem 89. A je tohle spojeno pouze s koncem Alexandra Lukašenka? Nakonec na tohle se musí odpovědět Bělorusové sami. To je už potom odpovědnost vlastně běloruských občanů, jak budou svoji zemi spravovat. Řada postsovětských zemí prostě stále dnes má problémy. Po 30 letech se nachází v situaci, kdy jako řeší své problémy s korupcí, s řadou věcí a vlastně se nevymanila možná ze své vlastní historie. Na druhou stranu třeba Bělorusko z těch postsovětských států paradoxně, přestože se jedná o diktaturu, tak běloruská veřejnost možná má k lidem v našem regionu nejblíže kulturně,
tím, jak vlastně intenzivní jsou ty mezilidské kontakty. Jenom se podívejte, kolik třeba Bělorusů žije v České republice, kolik zde běloruských studentů studuje. Jak zajímavý je třeba i jako ta, zajímavá ta ekonomická spolupráce. Jak já tam vidím obrovský potenciál, pokud prostě jakoby se sejmou ty otěže toho autoritativního režimu, že Bělorusko může se jako velmi svědomitě připravovat na nějakou proevropskou cestu, ale toto je čistě na Bělorusích, jak vlastně o své budoucnosti budou rozhodovat. Ten problém je v tom, že vlastně nechceme nikdo, jak my, tak vlastně především Bělorusové, aby se o jejich budoucnosti rozhodoval někde jinde, například v Kremlu. No a to mě právě zajímá, protože jsem četla spoustu takových analýz, že Lukašenko skončí až v momentě, kdy se to bude přát Vladimír Putin. Tak otázka je, samozřejmě Lukašenko může skončit ve chvíli, kdy se to Kremlu nebude líbit, otázka, ale potom je, kdo vlastně může nastoupit po Alexandru Lukašenkovi, pokud to bude v režii cizího státu, ne běloruské veřejnosti. Natálio, jsou vlastně v Bělorusku teď nějaké silné autority, které by dokázaly tu zemi pod takto dlouhé nadvládě autoritářského režimu převzít? Historicky řečeno, dnes v Bělorusku lidé bojují za své právo si vybrat, za své právo volby. Ale nevybírají si za někoho jiného, chtějí si vybrat, chtějí prostě svobodné volby a pak se rozhodnout a chtějí mít pak možnost dostávat informace, protože svoboda tisku v Bělorusku není skutečná svoboda. A lidé potřebují informace a pak by se mohli rozhodnout samozřejmě. A pak samozřejmě k tomu potřebujeme ještě svobodné volby. Také jste zmínili Rusko, musím říct například, že od srpna doteď jsme měli spoustu dobrovolníků z Ruska a pomáhají nám v naší každodenní práci, jako třeba internet a tak dál. A chci jim teď poděkovat za jejich velkou pomoc a obecně máme spoustu spojení s lidskoprávními organizacemi, aktivisty v Rusku a oni nás podporují v naší práci pro lidská práva. Dobře si rozumíme navzájem. Pane Palujane, ve filmu Kuráž zazní v rámci jedné herecké skeče určité procento, velké procento Bělorusů, teď se omlouvám, nepamatuju si to, má problémy definovat demokracii. Jak si vlastně podle vás Bělorusové tu demokracii představují? I'm not in this 72% as in the film, yeah. Nepatřím do těch 72% jako ve filmu. I think Belarusian people. Myslím, že Bělorusové have to find an answer of this. Musí na tuto otázku najít svoji odpověď. This homework. To je domácí úkol, který by se měli udělat. Tento domácí úkol jsme neudělali na začátku 90. let. I think that we will. A myslím, že tentokrát tu odpověď najdeme. Maybe not so. It will take not so long time as. Možná to nebude trvat tak dlouho. As all our. Jako všechno naše. Parent generation had to. Jak to trvalo? Generace našich rodičů na začátku 90. let. A myslím, že ten proces. At 1994, as Lukashenko came at the power. Tenhle proces byl tenkrát přerušen v roce 1994, když Lukašenko se dostal k moci, ale teď minulé léto lidé začali, lidé v tomto navázali na tento proces hledání běloruské demokracie. Belarusian society, I would like to really say Belarusian society, because a lot of people. Musíme říct běloruské společnosti, protože spousta lidí v Bělorusku si necítili jako Bělorusové. Často vyrostli v ruské informační sféře. A myslím, že teď je to docela důležité, že musíme chápat, kdo jsme.
it was also in some way a také svým způsobem film Kuráž byl také o tom, aby se pochopili, kdo jsme. Jako filmař to byla jedna z otázek, kterou jsem měl pro ten film. Když začnu pracovat na filmu nebo na knize, tak mám nějakou hlavní otázku. A myslím, že minulé léto nám ukázalo, že nejen v Bělorusku, ale vlastně celému se to ukázalo, že není pozdě začít hledat odpověď na to, co je to demokracie. A myslím, že Bělorusové ukázali Evropě, že vlastně jak demokracie vypadá. Myslím, že západní Evropa má teď velký problém. Já teď žiju v Německu a v Evropské unii je spoustu problémů. A doufám, že naše že naši západoevropští přátelé na nás nezapomenou, protože pro nás je to teď velmi důležité, pro nás Bělorusy, pro běloruské vězně. Máme přes 200 lidí ve vězeních oficiálně a je to hrozně důležité, aby tito lidé nebyli zapomenutí. A můj film je také hlas, který má k tím přitáhnout pozornost po celém světě a říct lidem na celém světě, nepřestávejte sledovat tuto zemi. Já děkuji, jenom připomenu ještě jednou těm, kdo nás sledují, že stále můžete pokládat dotazy přes Facebook, přes YouTube nebo přes Slido. Pane Mašeko, dotkl se váš kolega informací. Zajímá mě, jak teď třeba mladý Bělorus, jaký má přístup k informacím, ke svobodným médiím, ke svobodným informacím, když je chce získat. Jsou nějaké cesty i teď? Yeah, we still have independent. Ano, pořád ještě máme nezávislá onlineová média. They work as hard as they can. Snaží se ze všech sil. Thank you, our independent press for that. A já za to děkuji našemu nezávislému tisku. We share information with each other. My navzájem sdílíme informace, předáváme si informace. Yard chats on Telegram. Máme spoustu chatů přes kanál Telegram. With our neighbors, what's going on right now. Můžeme dát našim sousedům vědět, co se u nás právě děje. Neighborhood. So, našim sousedům. We do that. Takže toto děláme do té míry, do jaké je to možné. Předáváme informace. Meeting with each other. We have a lot. Často se setkáváme. Art meetings. We have a lot of. Umělci se často setkávají. Like political meetings, where we. Býváme v vozovkách politické schůzky. What happened? Kde můžeme mluvit o tom, co se stalo, co se právě děje a jak vidíme budoucnost. Takže jsme v každodenním kontaktu neustále, každou hodinu, každou sekundu. Rozhodně alespoň v hlavě a přes naše duše a přes naše laptopy. Můžu k tomu něco doplnit? Já musím samozřejmě zmínit, že být dnes například moderátorem chatu v Telegramu je v Bělorusku trestný čin a mohli by vás zatknout. Můžete dostat pokutu, anebo můžete být trestně stíháni. A spousta těch kanálů na Telegramu, které teď kritizují úřady, byly označeny soudním rozhodnutím za extremistické. Je to v podstatě protizákonné, takže by to člověk vůbec neměl číst, pokud se nechce dopustit trestného činu.
A známe trestní stíhání novinářů za jejich činnost. 12 zástupců médií je dnes ve vězení. A také nesmíme zapomínat, že v průběhu voleb byl zablokovaný internet a v Bělorusku nebyly žádné informace. Lidé nevěděli, co se děje, co se odehrává na ulicích a tak dále. A samozřejmě hodně webových stránek médií a také organizace Vjasna jsou zablokované. Bez speciálních programů k nim v Bělorusku není přístup. Takže úřady se snaží co nejvíc omezit kritiku, která směřuje na ně. Jak teď vlastně Vjasna pracuje? Jsou stále ty metody běloruského režimu stejné, to znamená zadržování, vyslýchání, zabavování techniky? Stále to pokračuje? Jak pracujete? Je to opravdu těžké. Někteří kolegové jsou ve vězení, někteří jsou teď v zahraničí, někteří pracují v Bělorusku a jsou neustále ohrožení, hrozí jim prohlídky a zadržení. A Vjasna je trestně stíhána kvůli naší činnosti v oblasti lidských práv, ale chápeme, že musíme pracovat dál, že lidé potřebují naši pomoc. Ale jak už bylo řečeno jednou, jak říkal Aleš Palacký, dokud nebude na svobodě poslední člen Vjasny, tak budeme pokračovat dál. A chceme dál pokračovat, budeme dál pokračovat. A snažíme se najít nové způsoby, jak lidem pomáhat, jak komunikovat, jak získávat informace. Snažíme se o to, i když je to opravdu těžké, ale my to prostě dělat musíme. Je to naše práce. A vzpomínám si, že například v srpnu jsem měla různé aktivity. Propásla jsem všechny ty protesty a viděla jsem to jenom z fotografií a na videu. Takže jsem opravdu vděčná těm, kdo to natočili a kdo rozšířili tyto informace. To je také důležité i do budoucna a z historického hlediska. A připomínám, že za to máte letošní Homohomíny lidskoprávní cenu od jednoho světa. Pane Petříčku, ještě jednou k té odpovědi české diplomacie. Už to teď neřídíte, už to není ve vaší gesci. Přesto, jaká by dál měla být v rámci Běloruska? Jak bychom se měli my chovat i v rámci té blízkosti, kterou jste zmiňoval, kterou máme? Tak jedna z těch věcí je stále neuznávat legitimitu režimu, který vlastně dnes pokračuje v těch represích vůči občanské společnosti, vůči všem lidem, kteří si dovolí říct svůj názor. Já věřím také, že to není jenom o diplomaci, to je o celé české společnosti. Můžeme pomoci individuálně apelem třeba na to, jak se zachází s vězni v běloruských věznicích, kteří často jsou vystaveni jako nelidskému zacházení, nemají kontakt třeba se svými příbuznými, nedostávají poštu. Myslím, že i české organizace v tomto dělají řadu kroků a to je potřeba ocenit, včetně Člověka v tísni, Transparency International, Nesehnutí a dalších, kteří skutečně dělají celou řadu iniciativ. A potom já jsem přesvědčený, to je otázka také toho pokračování vlastně podpory občanské společnosti, včetně organizace jako Vjasna, nezávislých médií, lidí, kteří mají tu odvahu vlastně jakoby přenášet ty informace z terénu, protože vlastně dnes třeba my čerpáme do značené míry z té práce lidí, kteří dnes na svém osobním telefonu natočí třeba události, které se odehrávají v Bělorusku, protože tam zahraniční reportéři nemohou, protože jim byly odebrány akreditace, takže my často nemáme ty informace, co vlastně dneska se v Bělorusku děje. A já jsem přesvědčen, že třeba český stát bude pokračovat v té podpoře třeba i studentům, kteří vlastně doplatili na to, že projevili svůj názor, nemohou dostudovat v Bělorusku a já jsem rád, že české vysoké školy a naše ministerstvo školství jim chce pomoci, chce jim umožnit vlastně třeba dostudovat v České republice. Takže řada věcí, které se ještě dají udělat v následujících letech. V
včetně toho, že budeme pokračovat v tom politickém a diplomatickém tlaku na to, aby tento režim vlastně nebyl vnímán v zahraničí jako někdo, s kým se můžeme bavit. Pane Palujane, umělci byli pro československou sametovou revoluci docela důležitý. Je to otázka od diváka nebo od divačky. Jak důležitá je podle vás role umělců v běloruském hnutí za svobodu? It is a very important role. Je to velice důležitá role. I think the artists were really, myslím, že umělci byli vepředu. Byli v první linii v srpnu. Myslím, že mnoho z mých přátel bylo zatčeno, byli to malíři, spisovatelé a další umělci. Nechci říct, že byli v první linii, to není válka, ale byli v ulicích. A teď je role umělců také důležitá, protože lidé teď potřebují odpověď. Jak umělci by to měli reflektovat, co se děje. Ne dávat nutně odpovědi, ale dát lidem pocit, naději a zároveň pocit, že by měli sami reflektovat na to, co se děje, což je také můj hlavní cíl, aby to nebyl informační film, ale by to byla reflexe toho, co se děje, co se dělo teď v srpnu v roce 96, 97. Myslím, že role umělců v Bělorusku zásadní. Například, proč jsem se rozhodl natočit film o tady těch lidech zrovna? Kdo je umělec pro mě? Je to člověk, který se drží svých principů, svých osobních principů, profesních principů. Co to znamená pro umělce, aby byl, že je upřímný? To je to nejdůležitější. Když nejste upřímní, tak ztratíte publikum. Jako člověk byste měl upřímný sám k sobě. Myslím, že only artists maybe right now can help. Možná, že jen umělci teď mohou pomoci Bělorusům uvnitř jejich země. Jo, tak bych to řekl. Ti, kdo... ano, určitě. Chci říct, že teď, když umělci se podívají na tento minulý půl rok v Bělorusku, tak budu mít spoustu inspirace pro své aktivity. Když sledujete nějakého konkrétního člověka a zjistíte, co zažil, jako, tak je to, jsou to dějiny lásky, války, štěstí rozpadlých rodin, útlaku, věznění, vztahu mezi rodičům a dětí. Je tam obrovské množství pocitů, emocí a umělci by mohli toto vyslyšet. A opravdu se těším na tyto obrovské setkání umění a historie v Bělorusku. Protože když máte kontakty s příbuzných, řekněme, politických vězňů. Je to úžasné. Všechno je to o těch jednotlivcích, o těch lidech. A většinou musíte soustředit na jednotlivce a to by měl být v centru čeho, co děláme, jednotlivec. První vlaštovku těchto proudů jsme viděli na úvod Jednoho světa v rámci podobě filmu Kuráž od pana Palujana. Zajímá mě ještě jedna věc, Natalio, nebo respektive diváka a divačku mě taky. Nebyli to jenom umělci, kdo hodně pomohli na začátku, ale byly to i pracovní stávky. Jak velký vliv podle vás měli a jak to dopadlo právě s těmito lidmi, kteří se režimu postavili a jsou lidé připraveni tuto akci zopakovat, tak zní dotaz. I
really don't know if they are ready. Nevím, jestli jsou připraveni. Měli byste pochopit, že teď je něco takového Bělorusku opravdu obtížné. Lidé dál žijí, bojí se, že přijdou o práci, že dostanou pokutu nebo že je zatknou. To je běžný pocit, to je normální. Ale úloha odborů a úloha těch stávek byla opravdu významná. A šlo také o třeba útlak fondu Solidarity, tlak na odborové organizace. Ten byl obrovský. To je v podstatě jakási cena, kterou ty úřady teď platí, protože vidí, jaký vliv mají takové aktivity a takovéto organizace. Nevím, jak to bude probíhat do budoucna. Já nejsem odborník na stávky, ale jejich vliv a jejich podpora byla velice významná. Když jsme viděli stávky v různých továrnách, závodech, byla to obrovská inspirace. Bylo to v Bělorusku skutečně revoluční. Pane Mašeko, využiju na vás taky jeden dotaz od diváka nebo divačky. Jaká je aktuální situace opozice v Bělorusku po zatčení nebo nucených emigracích několika vůdčích osobností? Sorry, I didn't really understand the question. Úplně jsem nepochopil. Jaká je aktuální situace opozice v Bělorusku po zatčení nebo nucených emigracích několika vůdčích osobností? Tak zní položený dotaz od diváků. Myslím, že to asi myslí tak, kdo vás třeba organizuje nebo kdo stojí v čele těch odbojových sil. We all interesting thing that to hnutí vedeme my všichni. Zajímavé je, že od loňského srpna nepotřebujeme jakousi hlavu opozice. My jsme všichni opozice. Víme, co chceme. Víme, co nechceme. A nepotřebujeme prozatím žádného vůdce. Samozřejmě, budeme potřebovat vůdce pro budoucnost naší země. Abychom vyšli z krize, hospodářské krize, lidskoprávní krize. K tomu potřebujeme nějakého vůdce, politického lídra. Ale pro opozici ne. Držíme spolu, vyšli jsme do ulic, aniž by nás k tomu někdo vyzval. Pochopili jsme, že nechceme, aby tento člověk byl dál prezidentem. A všechno, co jsme chtěli říct, už jsme řekli. A budeme to říkat dál každý den. Dokud neuvidíme naši zemi bez Alexandra Lukašenka. A já navážu na to, co jste řekl posledním dotazem, protože máme několik málo posledních minut. Zajímá mě odpověď od vás od všech. Začnu u vás, pane Petříčku. Vaše osobní předpověď, kdy Lukašenkův režim padne a co se musí stát, aby Bělorusové mohli žít skutečně svobodně, nejenom v těch srdcích a duších, jakkoliv je to určitě krásná politická věc, ale skutečně ve všech aspektech života. Já věřím, že Bělorusko bez Lukašenka uvidíme poměrně brzy. Já jenom věřím v to, že uvidíme hlavně svobodnější Bělorusko, než to, které vidíme dnes. A to je v rukou nakonec běloruské občanské společnosti všech, kteří vlastně se takto spontánně vydali do ulic a bez nějakého vůdce, jak tady padlo, vlastně jako vyjádřili svůj názor, co nechtějí, ale budou muset také hlavně jako si říct, co chtějí.
Takže já věřím, že to bude ve výhledu několika málo, doufám, měsíců, let. Tu politickou diplomaci, že nechcete říct jako nemusím se jako držet možná té diplomatické korektnosti. Já jsem přesvědčen, že prezident Lukašenko nemůže zůstat v Bělorusku dlouho, protože ta nedůvěra veřejnosti je obrovská. A i to, jak třeba nezvládá současnou situaci, zejména s ohledem na řešení sociálních a ekonomických dopadů pandemie, bude pouze prohlubovat tu krizi a volání po změně. Mm-hmm. Děkuji. Natálio, kdy vy vidíte úplný konec Lukašenka a úplný začátek svobody pro Bělorusy? Já bych si opravdu přála, aby to přišlo zítra, abychom mohli oslavit svobodné Bělorusko, ale bohužel se zdá, že si budeme muset ještě trošku počkat na demokracii. Ale měla bych říct, že já osobně jsem plná energie a jsem připravená i na několik let dalšího zápasu, když to bude nutné, protože je to můj život. We have to do that. A prostě to musíme udělat, to je všecko. A víte, každý den, který kolegové stráví ve vězení, je pro ně velká výzva. Má to opravdu špatný vliv na jejich zdraví, protože běloruské věznice nepatří k těm nejlepším. A na to musíme také pamatovat. Musíme je osvobodit a musíme osvobodit ostatní politické vězně. Já bych si opravdu přála, aby to nastalo brzy, ale jsme připraveni bojovat a děláme všechno, co je v našich silách. Pane Palujane, vaše osobní prognóza, předpověď. Já bych si přála, aby to bylo do konce tohoto roku. Ale pokud Bělorusko zůstane osamocené, tak by to mohlo ještě trvat dlouhá léta. A opravdu bych chtěl ještě jednou říct, že prosím evropskou a mezinárodní politickou společnost, aby nenechali Bělorusko na holičkách. Děkuji. Pane Mašeko, jak to vidíte vy? Co chcete dodat? Možná, že řeknu něco trošku romantického, ale já pořád doufám, že Alexander Lukašenko pochopí, co provedl, a to velice brzy. A ve vládní televizi se omluví za to, co udělal nám všem, co udělal s našimi životy. A my ho pochopíme, já osobně ho pochopím. Ano, já ho pochopím. I still hope and I believe for pořád doufám a pořád věřím, že je to prostě lidská bytost. I don't know when it will be. Nevím, kdy to přijde. I don't want his death. I'm just nepřeju si jeho smrt. I'm really angry about his behavior and opravdu mě štve jeho chování. Apologies from. A přeju si od něj omluvu. Yeah. Myslím, že asi lepší závěr debaty bychom nevymysleli, nikdo z nás, takže vám všem moc děkuju, že jste diskutovali, debatovali vám za vaši práci velmi. A děkuju za pozornost i všem diskutujícím.
skrze naši aplikaci. Jeden svět živě, debaty každý den, můžete sledovat už ode dneška. Všechny filmy online potom od 20. května až do 6. června. No a jak jsme se dnes dozvěděli, bude to nejenom u obrazovek počítačů, ale i venku. To pro vás chystají organizátoři jednoho světa. Pěkný večer přejeme.